Informační hodinka televize Prima jde do finále, na řadě jsou VIP zprávy. Dobrý večer. Událost, která není jen o koních, ale i o módě, Velká Pardubická, se blíží. Dodržet daný dress code bývá někdy opravdu náročné. Dámy se na tuto událost mnohdy připravují několik měsíců předem. Na výběru oblečení se dala záležet i šéfredaktorka zpravodajství naší televize Jitka Obzinová. Skupina Eddie Stoilov točí videoklip ke svému druhému singlu. Píseň Goodbye je už několik týdnů v čele žebříčku našich hitparád. Naspíval je s nimi David Koller, který si měl zahrát i ve videoklipu. K tomu nakonec ale nedošlo. Je to jeden z nejznámějších a nejoblíbenějších filmů všech dob. Snídaně u Tiffanyho s překrásnou Audrey Hepburn v hlavní roli slaví už neuvěřitelných 50 let. A právě tohle výročí bylo dobrou příležitostí uspořádat v New Yorku malý Tiffanyovský večírek. Česká návrhářka žijící v Libanonu Blanka Matragi včera představila skoro 50 svých nových modelů. Kromě novinky sportovního oblečení předvedla samozřejmě i krásné princeznovské róby. Přehlídka se lidem líbila, Blanka se dočkala standing ovation. Pokud jste si právě vybrali šaty na nadcházející plesovou sezónu, teď vám poradíme, co s účesem. Včerejší večer totiž v Praze patřil i divokým vlasovým kreacím. A když říkám divokým, tak myslím divokým. Užijte si hezký Prima večer a zítra se na vás u VIP zpráv bude těšit Bára Niničová. Na viděnou.